Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme, jakým způsobem vy můžete udělat ze standardní spouště na Evu takovouhle pěknou spoušť, kterou mám teďka v ruce. Je rovná, vyrobená z úplně jiného materiálu a má úplně jiný pocit při tom spouštění. No, jdeme se na to podívat. Vítám vás zpátky po krátkém intru, jak jsem říkal, dneska se podíváme, jakým způsobem se dá vyměnit tato spoušť a něco si o ní řekneme. Je to spoušť od společnosti Ascalon Arms, je udělaná samozřejmě z duralu, je to moc pěkně obrobený, nikde žádný ostrý hrany, hezky udělaný. Výhodou téhle rovné spouště je, že si tam každý najde tu svoji pozici, zároveň při tom spouštění se vám ten prst vlastně zasekne, dejme tomu o ten rádius tady dole a mnohem pohodlněji se to spouští. Vlastně ve výsledku spousta sportovních spouští je potom udělána s tím rovným stylem. Ať už u pistolí nebo u dlouhých zbraní, zkrátka je to v mnoha případech lepší. No, co k tomu budeme potřebovat? Samozřejmě spoušť jako takovou, jedná se o spoušť Ergon, jak jsem říkal, Ascalon Arms. Líbí se mi, že Ascalon nám tady jako vždycky dá už všechno k tomu, to znamená, že tady máme dva imbusy, máme tady i pojistný šroub, ten spodní a máme tady i ten čep, který budeme muset vyrazit. Na to, abychom mohli vyrazit ten čep, tak samozřejmě potřebujeme nějaké další věci, buď to standardní vyrážečku například od společnosti Real Evit, anebo samozřejmě cokoliv jiného, co budete mít doma po ruce, ale mělo by to vždycky vyhovovat tomu průměru toho čepu jako takového. Když to bude menší, může to být problém, jelikož je to dutej čep, a když to bude větší, tak to samozřejmě nikdy z toho nevyrazíte. Potom nějakou podložku, která potom poslouží k tomu, abyste na tom mohli ten čep vyrazit, jelikož samozřejmě to není úplně legrace, drží tam poměrně slušně, takže tam musíte maličko zabrat. No, abychom mohli začít nakládat s tím evem, tak samozřejmě si musíme provést kontrolu, že zbraní není v nabitém stavu. To všichni známe, stáhneme páku, podíváme se do výhozního okna a samozřejmě nesmíme tam mít žádný zásobník. Takže to klidně můžeme udělat. Rána jistoty, samozřejmě bezpečným směrem. No a teď už vlastně zbývá rozborka. Ta rozborka se musí udělat s pákou umístěnou v téhle zamykací poloze. To znamená, že musíme si odjistit, natáhneme, zajistíme si páku, jak jsem říkal, nahoře. Teď můžeme zase třeba zajistit a můžeme tu zbraň rozebrat. Vytáhneme čep a jednoduchým pohybem rozdělíme ten lower od upperu. Tak, tu část si můžeme dát stranou, tu ve výsledku teďka nebudeme potřebovat a budeme se soustředit jenom a konkrétně na ten spodek. Vždycky každému doporučuji v tu chvíli si přepnout do odjištěné polohy a spustit si to kladivo dopředu, jelikož nikdo z nás nechce si o to někde tady zaháknout nebo si to zkrátka spustit, ať už do prstů nebo do toho vyhazovače. Takže to si spustíme a můžeme se rovnou vrhnout na rozborku toho spoušťového mechanismu jako takového. Co je na to potřeba? Tím menším imbusem musíte vždycky vyndat tu pojistku nebo ten přepínač střelby. Úplně jednoduchý, ale vždycky musíte odšroubovat nebo sundat tu pravou část, aby to šlo krásně stáhnout. Takže to tady jenom vyšroubujeme. Jak je vidět, máme tady pojistky nebo přepínače taky od Ascalonu. Jediný co, tak jsem si tam vybarvil to logo, jelikož se mi líbí, že na první pohled je vidět, jestli to směřuje na S, nebo respektive na 0 nebo na 1. Takže to si jenom odšroubujeme kroutivým pohybem, sundáme a vystrčíme si tu druhou část. Naprosto jednoduchý a teďka musíme sundat ten šroub. Tady je k tomu dírka, takže to jenom prostrčíme a můžeme povolit. Nicméně doporučuji na poprvé to povolovat za tu další páku, jelikož ten šroub je tam od výroby opravdu velice napevno, takže v protisměru hodinových ručiček to pěkně povolíme a v okamžiku, kdy to máte povolený, můžete použít už tuhletu dírku a vyšroubovat to takhle bez toho, ani byste to museli neustále vyndávat a přemisťovat. V okamžiku, kdy to máte vyšroubovaný, tak ten šroub vám nevypadne
a můžeme si to vytáhnout. Ten spoušťák vytahujeme pěkným lineárním pohybem hezky nahoru, jinak se vám zahákne ať už na jedné nebo na druhé straně. Tak tohoto si můžeme položit stranou a podívat se jenom na ten spoušťák. Je to velice jednoduchý mechanismus, nějaký bicí kladivo, nějaký pružiny a samozřejmě spoušť jako taková. Tu spoušť rozeděláme tím způsobem, nebo odmontujeme tím způsobem, že tady vlastně vyndáme ten čep. K tomu nám potom poslouží podložka a samozřejmě patřičný vyrážeč. Ten vyrážeč si zvolíte úplně jednoduše, tady to v tomto případě je to označený jako 1/8 palce, takže vy si to vlastně můžete úplně v pohodě tím způsobem vložit dovnitř do té dírky a jenom do toho lehce ťuknout kladivem. Upozorňuji, že opravdu lehce, nikdo nechce to tady zničit, takže všechny tyhle ty věci, operace, pokud samozřejmě to nejsou nějaké operace, které vyžadují trošku násilí, tak provádějte vždycky s rozumným množstvím síly. Čep máme venku, dáme si ho někde na bezpečné místo. Vždycky doporučuji tyhle věci nechávat na místech, který vám, zkrátka odkud vám to nemůže sjet nebo ztratit. Samozřejmě od Ascalonu tady máte náhradní, protože moc dobře kluci vědějí, že se může stát, že to ztratíte, nicméně vždycky na bezpečné místa, protože ne vždy máme náhradu hnedka po ruce. Ta spoušť je vlastně naražená na takovémhle protikusu, takže vy to jenom vezmete a stáhnete to dolů, není tam moc o čem přemýšlet. A pak vezmete vlastně tu rovnou novou a stejným způsobem ji vrátíte zpátky do té polohy, kterou potřebujete. Teď vám nezbývá už nic jiného, než tam zase vrátit zpátky ten čep. Pokud máte možnost a máte nějakou pinzetu nebo něco podobného, tak určitě můžete využít. Například společnost Real Avid dodává takovýhle pěkný pinzety, do kterých vlastně vy vložíte ten čep jako takovej a zajistíte si to, takže vám to krásně drží. Taková pěkná vychytávka. Rozhodně nedoporučuju tyhle čepy svírat v kleštích nějakou větší silou, jelikož můžete změnit trošku ten průměr a pak to samozřejmě nebude sedět. Nicméně společnost Ascalon to má udělaný tak, že vlastně nemusíte vůbec tohle řešit, jelikož ten čep už nám drží v té spoušti jako takový, vlastně v té první části, takže vy si to tam můžete jenom takhle umístit, pak si vezmete buď to samotný kladívko, anebo nějaký větší vyrážeč, který krásně si přesto sedne, samozřejmě potom i nějaký zahlazovač, pokud máte k dispozici například něco takového. Tím se nám to usnadňuje, takže já si to můžu jenom položit a prakticky tím větším vyrážečem to klepnout tak, aby to bylo souběžný, pak si můžu vzít jenom ten zažehlovač například a jenom to překlepnout, aby mi to zkrátka drželo tak, jak má. V tomhle okamžiku to mám vlastně souběžný s jednou stranou a z druhé strany to mám utopený, záleží, prakticky teď můžete vzít ten původní vyrážeč a trošku to ještě doťuknout tak, aby to bylo stranově souměrný, je to na vás, ale myslím si, že je to určitě lepší způsob. Tak, no a co teďka? Uklidíme si pracovní stůl a můžeme si zase hezky zpátky vrátit ten spoušťák. Úplně stejně, jako jsme ho vyndali, ho zase vložíme, to znamená pěkně lineárně ho spustíme dolů do toho ústrojí jako takového, aby se nám na žádné straně nezaseknul. Pokud se vám někde sekne, tak to jenom trošku poštelujte a on se zase vrátí zpátky tam, kam má. Je to opravdu úplně bez problémů. Teď si vezmeme vlastně zase ten imbus a po směru hodinových ručiček začneme pomalečku dotahovat. V okamžiku, kdy ucítíte odpor a začne to takhle vrzat, to znamená, že už jste skoro na doraz, teď doporučuji to opravdu zlehka dotáhnout, aby jsme to nepřervali, ale samozřejmě, aby to tam drželo tak, jak má. V tuto chvíli si vrátíme zpátky ten přepínač, respektive pojistku. Vrátíme si zpátky ten pojistný šroub pomocí imbusu. Teď musíme natáhnout zpátky bicí kladivo, takže pěkně odjistit, zajistit a můžeme si vrátit zpátky ten pullover do toho apru, zajistíme a teď nám nezbývá nic jiného, než zkontrolovat funkcionalitu zbraně, takže hezky si zkontrolovat, že to všechno funguje tak, jak má. Můžeme spustit závěr hezky dopředu, vyzkoušet si stisknout spoušť,
Všechno nám funguje, vyzkoušíme pojistku. Všechno se zdá, že funguje tak, jak má. Už máme novou spoušť a můžeme to běžet vyzkoušet na střelnici. Tak jo, přátelé, děkuji moc za pozornost. Jako vždycky odkaz na ten produkt najdete dole v popisku videa, takže kdyby vás zajímal, tak se tam klidně můžete podívat. Pokud by vás zajímal celý komplet ten spoušťák, tak ten by měl být, dejme tomu, do měsíce, takže kompletně celý to spoušťový ústrojí, tohle to má, myslím, kolem 3,5 nebo 3,6 kg. To, který se připravuje, bude mít kolem 1,7 nebo 1,5, takže samozřejmě pro sportovní účely mnohem lepší, ale pokud chcete ten standardní, dejme tomu vojenský spoušťák, tak vám stačí jenom takováhle pěkná vychytávka v podobě z toho jazyčku vlastně jako takového. Tak jo, ještě jednou díky moc, mějte se krásně a u dalšího videa. Ahoj.